aktivit, protože mu to pravděpodobně komunita velmi uzavřená, olašská nedovolila. To jsou moje zkušenosti v Brně. Děkuji. Děkuji za zkušenosti. To bylo řečeno tolik, že já teďka přesně nevím, na co reagovat. Já bych byl strašně, takhle, užívání pod 15 let, já jsem se s ním třeba v kontextu Přerova, Prostějova nepotkal u slovenských Romů. Jo, takže asi tam budou hodně veliký rozdíly potom. Je samozřejmě možné, že to děje, a já jsem to narazil v rámci tohohle, ale budou tam i velký geografické rozdíly, malý město, no, středně velké město, velké město. Tam bych byl opatrný taky u toho. A jenom za sebe, já jsem nejsem jistý s tou zákonnou povinnou léčbou. Jednak nepředstavím si tu léčbu, která by byla nastavená tak, aby z ní neutíkali. Protože v tuhle chvíli máme institut třeba diagnostického pobytu, máme prostě celou řadu zařízení pro problémové děti, ale ty děcka z toho utíkají, nejsou tam a myslím, že potom ten problém ještě jakoby se institucionálně vygraduje. Jo? A vždycky si, jako pořád si myslím, že možná navzdory té mizerii, nebo je to asi rodina od rodiny, ale nepředstavím si dětský domov, který by poskytl stejnou péči, jako i až poněkud dysfunkční, ale přesto rodina. A pokud to bude dítě čistý, tak si myslím, že by si to zasloužilo. Já bych chtěla, pokud to bude čistý dítě, tak si myslím, že by si právě ten dětský domov rodinného typu zasloužil právě proto, aby se vymanil z toho prostředí, kterého rozhodně nebude motivovat k abstinenci. A ještě bych chtěla říct, proč to říkám. Já když jsem spočítala to, co mě dodali OSPODy, měla jsem ze začátku obavu vůbec ty čísla pustit ven. Ale kurátoři mi říkali, víte, to je jenom vrcholek ledovce, my do těch rodin chodíme, spousta dětí není v péči kurátorů na OSPODech a tudíž se o nich neví, ale my si dovolíme tvrdit, že když násobíte to číslo 10, tak to je to správné číslo, to je jedna věc, takže těch děcek ještě daleko víc a další věc je, že tenhle problém vznikl nebo se řeší a řeší se i v rámci Brna z toho důvodu, že právě v těch vyloučených lokalitách chodí na základní školy i na první stupeň děti pod vlivem návykové látky v horším případě a v lepším případě drží návykovou látku a podělí se pochopitelně. A to je ten problém a pedagogové prostě opakovaně upozorňují magistrát a žádají, aby se s tím něco účinně dělalo. Já bych jenom znovu tomu řekl, že mě děsí formulace dětských domov za odměnu. Pane kolego, a co navrhujete, když to děcko v rámci třeba, já nevím, dětský... Pane kolego, a co navrhujete, když dítě bude motivované například v Teen Challenge, vy jste to zmínil, že ano, Romové jsou vesměs věřící lidé, a oni nechodí třeba pravidelně do kostela, ale jsou věřící, takže je cesta motivovat je ke změně životního stylu, například v církevní organizaci. Já mám na mysli konkrétní organizaci v Brně, dětské centrum Teen Challenge. Oni tam pracují s dětmi, pracují s rodinou, dokonce se teď zabývají myšlenkou, že by realizovali program zaměstnat nezaměstnatelné matky, protože ne každý Rom chce být nezaměstnaný a ne každý Rom chce být chudobný. Ano. A vy říkáte, že vás to děsí. Ano, když je to rodina, která spolupracuje, to v pořádku, ale kam byste dal dítě, který, dejme tomu, v Teen Challenge bude motivované k léčbě, on tou léčbou projde a vrátí se do rodiny, kde nejméně jeden člen, nejméně jeden člen užívá návykové látky. Dovedete si tu situaci představit? Já ne. Já myslím, že situace reálná ve spoustě míst, že se to děje prostě tohleto s různým výsledkem, tak takovým nebo onakým, ale určitě myslím, ta cesta je potom v práci s tou rodinou a aby ta rodina byla schopná se vypořádat s tím užívajícím členem, než za trest vlastně. Ale to není za trest, to je za odměnu. Ne, já myslím, že bychom se vlastně nedostali, já si myslím, že dětský domov nemůže být za odměnu. Pane kolego, a tam ta rodina, která... Já se omlouvám, ale asi odkážu tuhletu debatu. Pokud máte někdo ještě nějakou otázku k tomu příspěvku, tak dám prostor poslednímu dotazu.
Takže nemáte, děkuji za diskuzi, děkuji za příspěvek a